Ahojte, já bych vám rád představil našeho dalšího speakera, který nám něco poví o Next.js a reakcích serverových komponentách. Naším dalším řečníkem je Martin Krištof ze společnosti Heureka, který má vlastně v Heurece na starost šéfování celého frontendu, jestli to chápu správně. Tak nějak. Nebo tak nějak. Dobře, já to nebudu dále zdržovat. Předávám ti slovo a užijte si přednášku. Už to pouštím, super. Tak. Ahoj, ahoj Ostravo, ahoj zbytku republiky, samozřejmě. Děkuju za úvod. A takhle vypadaly moje slajdy ještě před týdnem. Ale protože framework Next, pravděpodobně ho znáte. Kdo znáte Next.js? Takže docela dost. Kdo používáte Next? 13? Pár lidí. A 14? Nikdo, skoro. Jo, 1, 2, super. Vercel, což je de facto maintainer tady frameworku Next, který je postavený na Reactu, který umožňuje vlastně stavět aplikace, jak webový, tak i ostatní, vlastně velmi jednoduše, řeší za vás bundling, řeší za vás building, řeší za vás routing, řeší za vás spoustu věcí. Tak mi trošku hodili vidle do mých slajdů, protože ve čtvrtek vyšla nová verze. Takže já jsem strávil hezkých pár hodin o víkendu, abych refreshnul trošku a zaktualizoval tady moje slajdy, protože jsem nechtěl povídat o něčem, co bude outdated. Ale naštěstí verze 14 nepřináší nic extra nového, jenom ustabilizovala nějaké featurey, jako třeba server actions, který jsem vlastně přidal do své přednášky. Takže pro někoho to bude trošku opáčko a doufám, že i pro většinu to bude i něco nového. V krátkosti o mě. Moje jméno znáte, Martin Krištof, pracuji v Heurece. Tady to není QR platba, jo, ale klidně můžete, ale je to odkaz na můj LinkedIn, a kdyby vás zajímal pak nějak můj profesní život. Jsem v Heurece více jak 3 roky a z toho vlastně více jak rok už na pozici team leada, a kde vedu tým, frontendový tým, a zároveň jsem frontend leader de facto celý grupy, kdy vedu frontendovou guildu, která se snaží posouvat firmu na poli frontendu. A mimo jiné školím React a Next.js ve svém volném čase. A to je taky ten důvod, proč jsem si vybral tuhle přednášku, protože k Nextu mám blízko a chtěl jsem se s váma podělit o tom, co je vlastně v té nové verzi novýho. Tak, o Nextu jsme si řekli, co to tak zhruba je, framework. Ale co je to nejdůležitější, co vlastně Next řeší out of the box, je server-side rendering. Server-side rendering je de facto způsob renderování komponent a na serveru, kdy na serveru vyrendrujete HTML, který pošlete pak klientovi, kde se pak případně dotáhnou JavaScripty a další asety a dojde k hydrataci pak té aplikaci na klientovi a ta aplikace je klikatelná, interaktivní a funguje pro uživatele interaktivně. Zároveň to řeší nějaké další věci, přidává vám to lepší performance, SEO de facto konzumaci nebo optimalizaci pro roboty, protože máte vyrenderované ty aplikace dopředu na serveru, aby se daly dobře crawlovat. A ještě nějaké další benefity, které popíšu v následujících slajdech. Next.js 13 přišla s revolučním přístupem routingu, kdy introducili takzvaný uprouter, protože starší verze měli router, takzvaný Pages router, který můžete vidět nalevo. Kdy pokud jste chtěli vytvořit nový page type, novou routu, tak jste do složky Pages, která byla vyhrazená od Nextu právě pro vytváření page, vytvořili soubor, který de facto pojmenovával tu URL, jo, tu routu, na kterou ten uživatel mohl přijít a tam se právě vyrenderovala ta komponenta. Takže třeba lomeno blog je právě ten vlastně druhý soubor pages lomeno blog. V eProuteru se to dělá jinak.
Tam klíčová složka pro routing je app a soubor page je vlastně ten routí lomítko a simuluje vám vlastně ten page type a tu komponentu, která se pod tou URL renderuje. Takže pokud tady budu mít alternativu k blogu, tak budu mít složku app, složku blog a v ní soubor page.js nebo TS, TSX podle toho, jestli používáte TypeScript. A nese to sebou další benefity, které vám ukážu vlastně během mojí přednášky, otevírá tu cestu právě k nějakým zanořeným layoutům a tak dále, který se předtím dělali dost složitě. Klientský versus serverový komponenty. Next.js přišel s featureou server components, která de facto byla uvedená Reactem 2 roky zpátky v RFCčku, ale nikdy nebyla doimplementovaná Reactem jako takovým, takže vy nemůžete použít serverové komponenty, které se renderují čistě na serveru přímo z Reactu, ale musíte použít framework, jako třeba Next. A Next vlastně nějakým způsobem forknul React a udělal si tu implementaci pro sebe a teď stlačí Next ten React, aby vlastně zpublikoval svoji implementaci a dodal to do Reactu, protože samozřejmě vývojáři z Nextu byli přímo v Facebooku, tehdy se přesunuli do Nextu a teď kopou do Reactu naspátek, aby byl vlastně lepší a lepší. Rozdíly mezi serverovými a klientskými komponentama. Serverové komponenty, já doufám, že to je vidět, tady jsou zelený badge, to znamená, serverové komponenty můžu použít pro natažení dat. Můžu je použít třeba pro přístup k nějakému zdroji, ať už třeba file systému nebo databázi. Samozřejmě to řeší nějakou sekuritu, že něco de facto, nějaký secrety já tak držím přímo na serveru. Další bod, a ten je dost důležitý, je, že serverová komponenta mi drží vlastně transformace, které bych třeba musel dělat na klientovi, tak udělám přímo na serveru a ten JavaScriptový bundle je tím pádem menší, protože já ho nemusím posílat na klienta, ale všechno se mi to vykoná na serveru a tím samozřejmě zlepšuju performance. Takže to je případ použití serverových komponent, ale nemůžu tam právě třeba pracovat se stavem, nemůžu tam dělat interaktivitu, kterou naopak musím dělat v těch klientských komponentách. Takže pokud potřebuji používat nějaký event handlery nebo používat reaktivní hooky jako use state, use effect, use reducer, tak musím použít klientskou komponentu, zároveň pokud chci přistoupit k browser API, tak samozřejmě taky klientská komponenta, protože browser je jenom na klientovi. A pokud mám nějaké svoje custom hooky, které mi tady používají už zmiňované featurey klientský, tak taky samozřejmě musí být ta komponenta klientská. A aby se nezapomnělo, tak pokud někdo ještě píše class komponenty, tak ty logicky taky musí být ještě jako klientský. Jak stavět takovýhle aplikace, když je to server komponent a client komponent? Tohle je nějaký standardní layout, obrázek, kde fialovou barvou jsou zvýrazněny ty serverové komponenty a modrou barvou jsou zvýrazněny ty klientské komponenty, to znamená ty interaktivní. Nějaký navbar, sidebar a nějaký hlavní tělo a jenom buttony, případně searchbar jsou vlastně klientský. Tím pádem jenom tyhle ty dvě komponenty mají ve svém bundlu, respektive v tom finálním bundlu, jen tu svoji nějakou funkcionalitu zabalenou a ty zbylý komponenty, které jsou serverový, ne. Tím pádem jsem jako ušetřil na přenosu dat, na rychlosti, na všem, protože vůbec nepotřebuji dělat hydrataci pro ty komponenty teoreticky. To je tak, jako jak to stavět. Jo. Zároveň je tady dobrý podotknout, že ty klientské komponenty se snažíme dávat na konec toho uzlu toho podstromu, jo, nebo na poslední uzlo toho podstromu, protože jsou tam nějaký úskalí, jakože třeba klientská komponenta nemůže importovat serverovou komponentu, jde to jenom naopak. Ale dá se to řešit technikou, kterou vám pak ukážu, když potřebuju dostat dál tu serverovou komponentu přes tu klientskou. Ale to byla Next 13, protože tohleto 14 nepřinesla. 14 nám přinesla server actions, kterých se budu zmiňovat za chvíli, a taky experimentální featurey. Jako je type routes, který si musíte zapnout v konfigu, já vám to ukážu.
kdy vám konečně TypeScript našeptává, na kterou URL můžete přejít a je to fakt super. A TurboPack, což je bundler od Vercelu, který by měl být turbo, ale co jsem zatím zkoušel, tak turbo není, je to fakt strašně pomalý na ten lokální vývoj. A oni sami řekli, že ještě není stable, že ještě neprošli všechny testy, ale nedoporučoval bych vám vůbec používat zatím. Tak, aby to nebyla nuda, a jen bych nepovídal, tak si zkusíme vyvinout krátkou aplikaci. Takhle bude vypadat výsledek, to znamená nějaká jedna stránka, která mi renderuje náhodné obrázky do karet z APIčka a druhá stránka, která funguje jako blok, doufám, jo, funguje, kdy já jsem schopný přidat příspěvek, tam nějaká interaktivita, krásný, dlouho to trvá, ale povede se, pak jsem schopný případně ten příspěvek vymazat. Jo, jednoduchý, naprosto jednoduchý. Mám předpřipravený nějaký komponenty a věci kolem toho, aby jsme to snad stihli, takže a do toho budu ještě vykládat nějakou látku, která s tím souvisí, nebo vykládat. No, budu se s váma o tom dělit snad. Tak, VS Code všichni známe, doufám. Je to dostatečně čitelný? Není, že jo? Tak. A, tak jsem byl v presentation modu, OK. Tak, já myslím, že by to mohlo být dobrý. Tak. Adresářová struktura, tomu bych se chtěl teď chvilku pověnovat, protože tady je ten approuter Nextovým projektu, kdy tady můžete hned vidět nějaké záludnosti. Jo, například, že tady mám složky, které jsou s podtržítkem na začátku. Tyhle ty složky jsou privátní pro ten Next. Já takhle říkám Nextu, že vůbec nemá brát potaz pro ten routing, protože by se mi teoreticky mohlo stát, že bych v těch komponentách měl nějakou komponentu, která se jmenuje page, a on by si vzal do routingu a najednou je to špatný. Takže tímhle tím řeknete, že tyhle ty komponenty jsou privátní. Já mám tady v routu vlastně komponenty, které používám napříč tou aplikací, takže jsem je dal tam. Kontext, nějaký vlastní kontext, JavaScriptový reaktí, a hooky sdílený. A pak je tady další záležitost, která se jmenuje route groups, kdy jsem schopný do kulatých závorek dát název nějaký skupiny, která taky není viditelná pro ten routing jako takovej, jen mi vlastně de facto odděluje vizuálně nějaký oblasti těch aplikací. Tohle se třeba může hodit proto, když třeba nějaký jiný tým pracuje na adminu a druhý tým pracuje na userovi. Jo? Takže nějaký vizuální oddělení, který nemá vliv na routing. A jsou tam ještě nějaké další věci, jako paralelní routy a tak dál, kterých se jako nebudem dneska dotýkat, ale jsou taky užiteční. Tak. Tady na úrovni routu mám page, kde vlastně je ta implementace té hlavní stránky, kterou jste viděli tady. Vlastně reaktí komponenta s dvoma odkazama, kde tady je vidět, že funguje ten type route, dokonce mi bude napovídat. Jo? To je super, konečně. Takže to je homepage. Pak je tady layout komponenta, která mi definuje layout pro všechny další zanořené komponenty, které jsou od routu a níž dolů, dokud to nepřepíšu v nějaké složce. To znamená, já takhle můžu dělat zanořený layouting. Jo, typicky tady už je nějaký předpis HTML, hlavičky, body tagu, společných věcí, jako je třeba patička, analytika a to children jsou všechny komponenty, kterým tam vstupují, ty page, ty zanořený page. Ať už je ten samotný page tady odsud, a naopak jakýkoliv page, který jsou v těchto zanořených routing složkách. Taky nutno podotknout, že tady je ještě globální error komponenta, která se mi vyrendruje, pokud nastane nějaká chyba. To už za mě řeší Next. Takže tyhle ty názvy těchto souborů jsou dedikované přímo pro Next, aby si s tím de facto poradil, když to chcete přepsat, když to chcete overridenout. A ještě jedna magická komponenta not found,
pro nenalezenou stránku de facto. Lze si ji doimplementovat sám, jinak Next zobrazí nějakou svoji nativní. Tak, yupi. Tady ještě vám ukážu v konfigu, že jsem si tady musel zapnout tu experimentální routu. Jo. To je právě to, ten TypeScript hint pro ten routing. Tak, a teď se podívám na implementaci, respektive na to, jak vypadá tady ten routing pro ty dvě, respektive pro Photos, se kterýma teď začnu. Vidíte tady user, to je ta route group, kde je složka Photos. A v té složce Photos já mám nějaký layout, který vypadá takhle, je tam jenom nějaký můj kontejner, aby to prostě bylo ve prostředku. A mám tady page, která, když si to zapnu lokálně, doufám, že to je vidět aspoň trošku, on se mi tady vystředí 3000. A to není turbopack, jo? To by bylo ještě delší. Tak. Jo, prostě jenom mám tam nadpis photopage někde nahoře vlevo, jo? A teď bude mým úkolem to doimplementovat, abych vám k tomu vysvětlil trošku nějaký zákoutí toho Nextu. Takže v tomhle případě vidíte, že page je normálně reaktní komponenta. Nic nového. Je tady exportovaná variable, která se jmenuje metadata, kde vy můžete de facto definovat metatitle, metadescription. Tohle to lze taky generovat dynamicky přes funkci generate metadata, jo? Ale to my potřebovat nebudeme, hodí se to prostě třeba pro detail příspěvku, který bych mohl třeba rozkliknout. Jo? Ty to potřebujete dynamicky třeba přibuild tajemu, renderovat a tak dál, vytáhnout z nějakého APIčka nějaký data a přidat je tady. Tak, já bych teď z prvním kroku chtěl doimplementovat tady Photos page, aby to byl srandovní live coding, protože bych to v životě nestihl, tak já jsem si připravil mezikroky, kdy se na tom budu snažit vysvětlovat, co jsem udělal. Takže tady v první fázi aplikace bude rozbitá, ale de facto je to jenom iterace nad nějakýma photos, který si od někud socnu a vykreslím je do nějaký karty. Plně asi všichni reaktáci vědí, o co jde. Ale potřebuji ty data od někud získat. Tohle to není nic, co by bylo novýho v Reactu 14, v Nextu 14, protože už Next 13 přišla se serverovou komponentou. Ta finální implementace vypadá takhle. To znamená, v té reaktní komponentě, která je asynchronní, pozor na to, ta servová komponenta musí být asynchronní, pokud někde čeká nějakou promis vevnitř, protože já tady mám funkci getPhotos, která je synchronní a přes fetch, který je obalkou nad klasickým fetchem. Je to Nextí implementace, která umí navíc nějaké věci ohledně cache, revalidace dat, incremental static rate generation a tak dál. Vlastně vevnitř této funkce v Trycatchi já si zavolám placeholder API, abych si vytáhl ty obrázky. Pokud je tam nějaká chyba, vyhodím chybu. V tu chvilku se mi vyrendruje ta error komponenta, kterou mám definovanou v tom routu. Pokud všechno proběhne OK, tak si tady vracím 20 fotek do té komponenty tady v objektu. Jinak prostě vracím prázdný pole, ať jako to nespadne úplně. A tady vidíte, že si to v té komponentě vytahávám z toho objektu. Teď, když bych se podíval na výsledek, tak vlastně vidíte, že to funguje. Co bych tady chtěl krásně jenom ukázat, že v té kartě jako takový používám image komponentu z Reactu, teda z Reactu, z Nextu, která má v sobě spoustu optimalizací, jako třeba srdce set, implementace a tak dál, nějaký optimalizace. Akorát proto, abyste mohli použít obrázky z nějaký CDNky nebo z jiného zdroje, než je ten localhost, nebo případně ten server, na kterém to běží, tak je potřeba v tom Next Configu povolit ten remote pattern přímo pro ten hostname. Jinak vám Next zařve, protože nebude moc udělat vlastně tu optimalizaci.
Takže toto bych chtěl upozornit, že tohle je pak potřeba přidat. Tak. Teď zpátky k té komponentě, protože tam jsem ještě chtěl dodat, že je tady několik těch hlaviček, které tady můžu použít, respektive hodnot pro ten caching. Ten force cache jako takový je by default a nemusíte ho tam dávat. A to znamená, chci pokaždý tyhle ty informace tahat z cache. Nebo jak jen nejvíc to jde. To znamená, v tu chvilku tahle ta stránka, kde bych pustil yarn build, next build, tak bude předrenderovaná v build timeu. Jo, build timeu. To si konec konců můžem ukázat. Kdy v tomto případě mi tady vystřelí takový značky, ten next, o tom, že něco je dynamický, něco je, samozřejmě až mi to vynadá, že můj lint padá, tak tady vidíte, že ty prázdné kroužky jsou předrenderované stránky, které jsou na serveru. A vidíte, že tady třeba photos jsou předrenderované na serveru. Jenom díky tomu, že jsem mu řekl force cache, nebo jsem tam nedal žádný parametr. Pokud chci, aby to bylo pokaždý dynamický, tak mu řeknu no cache nebo no store. Když to pustím znova, tak on bude pokaždý tahat ty věci fresh a nebude to předrenderovávat na serveru. To znamená, budu mít vždycky fresh data a v tuhle chvilku vidíte, že se mi z toho stala lambda funkce, lambda komponenta. Tak. Já si tam nechám ten force cache. Tak. To je první krok, respektive do implementování té Photos page. Teď by se chtěl podívat na tu administraci. Tak. Ještě než se na to vrhnu, tak vidíte, že uvnitř té route group, pro tady tu routu mám taky nějakou z privátní komponent složku, kde mám vlastně komponentu, která se mi používá jenom v kontextu této stránky. Takže to je jenom jako takový pattern, který třeba já doporučuji, takzvaný jako feature pattern, kdy ta strategie je dávat ty soubory tam nejblíž, nebo komponenty tak nejblíž k těm vlastně komponentám, které je používají. A pokud je potřeba je použít v nějakém dalším kontextu, někde jinde, tak ji akorát vysunu o úroveň vejš. A tak dál, dokud nejsou v rootu, pokud to používá vlastně každý ten namespace v té mojí aplikaci. Tak, add post, tak. To je ta stránka pro ty posty, respektive admin posty, vypadá úplně stejně jako předtím ty photos, s tím, že bych tady chtěl ukázat navíc ještě další specifickou komponentu pro Next, a to je loading. To je prostě de facto, díky tomu, že React už umí na serveru streamovat ty komponenty, tak tenhle ten zástupný symbol, v tomhle případě je spinner, nějaká komponenta se mi aplikuje pro React Suspense, který Next nativně obaluje teďkonc vlastně každý ty komponenty serverový a vyrendruje mi, dokud nemá data, nějaký loading element, který vy definujete. V tomhle případě je prostě loading soubor, loading komponenta, já tam renderuju spinner. To vlastně bylo i vidět možná, když si teďkonc vlezu na admin, akorát se musím pustit ten server, tak se mi tam něco točilo. A to je přesně ono. Nemusím to obalovat nějakým suspensem, Next to za mě udělá automaticky, je to super. Tak, vlezu si nazpátek. Tak teďkonc nečeká na žádný data, takže to bude vidět až v tom dalším kroku. Takže bych rád doimplementoval tady úplně stejně, jako jste viděli předtím, vytažení dat pro admin posty, ale tentokrát to nebude z APIčka, ale bude to z Mongo databáze, kterou mám připojenou. Tady vidíte zase, komponenta je asynchronní, volá nějakou funkci getPost, kterou mám definovanou tady v souboru vedle, kde je připojení do Monga, tady nějakou logikou, kde si beru connection string z proces envu, kterou vlastně můžete najít do ten souboru, což automaticky Next za vás řeší, že pokud vytvoříte tady ten soubor a dáte tam secrety, tak je automaticky má v proces envu, nemusíte nic instalovat. Tady teď vlastně nevidíte, protože já to mám v tom env lokálu, jo, který se mi override při tom puštění toho lokálního serveru.
Takže tady si vytáhnu přes ORM Mongoose, si vytáhnu všechny posty, mám to otypovaný, vrátím to do té komponenty a renderuju. Post list, což je zase moje custom komponenta, která prostě proiteruje, že jo, ty posty. A do post item komponenty předá propy, aby se ten post item vyrendroval. A v případě, že tam žádný příspěvek nemám, tak renderuju tady next link komponentu, která mi odkazuje na budoucí stránku, která mi přidává posty. To je vlastně přesně tahle ta pak stránka, kde bude ten formulář, který doimplementujeme. Tak. A ještě bych chtěl ukázat post item, který vlastně vypadá úplně jednoduše. Pokud mi tam přijde title a description, tak to vyrendruju. Mám tady placeholder na nějakou akci na to mazání akorát, kterou si potom doimplementujeme. Co bych chtěl tady zásadně podotknout určitě, že v Nextu je několik forem cache, jo, a jsou celkem 4. Jsou celkem 4 a je to docela peklo se v tom vyznat. A když jsem si připravoval na tuhle přednášku a psal jsem tam ty posty, kdy jsem vlastně přidal příspěvek a čekal jsem, že se mi to po tom redirectu krásně objeví nový příspěvek, tak se to nestalo. A já jsem si říkal, proč, tam mám jako, aby jsem tam revalidoval ty data. Ne, ono tam jsou totiž ještě další vrstvy, které to cacheujou. A to je na samostatnou přednášku, jo, tady to. Ale jenom tak pro sakra, jsem se zmáčknul trošku, pardon. Jen tak pro znázornění je to nějaký router cache, což je cache na úrovni toho routeru, který můžete pak invalidovat třeba v volání metody router refresh nebo revalidate tak. Pak je tam zakešovaná celá stránka na serveru, to je ta full root cache, která je potřeba taky invalidovat případně. A v tomhle tom případě je to de facto to, co jste viděli v tom mém kódu, to znamená, já tímhle tím říkám, když dám revalidate 0, že ta stránka vůbec nekešuje do téhletý cache, do té full root cache a po každý tahá ty data dynamicky. Alternativa pro to je, že bych exportoval, jak jsem musel naučit psát, export const dynamic true. Jo, to je alternativa, to když tak najdete v dokumentaci. Je kolem toho krásná dokumentace, kterou pak, když tak najdete na Next.js. Vždycky chci fresh data, takže v tuhle chvíli já jsem vlastně zjistil, nebo v tuhle chvíli, když jsem to psal, jsem zjistil, že jsem to měl zakešovaný na téhle úrovni, a potřebuju ty data vždycky fresh, protože když nevolám ty data přes fetch, tak to musím ošetřit tímhle tím způsobem, protože to je nějaký third party přístup napřímo přes ORM do databáze, do nějakého Monga. Tak, pak je tady ještě ta in request memory, což je tady ta request memoization, kde to drží ten fetch a vy jste schopni těma hlavičkama říkat, jak to máte cacheovat a případně nějakým abort kontrolem to zabít. A poslední cache, která je těsně před tím datovým zdrojem, napravo, se jmenuje data cache. A tam ta revalidace de facto no, to je persistentní. Ty cache, jak ta fialová, tak ta modrá, jsou persistentní. A můžete tady v tom případě revalidovat přes funkci, která se jmenuje revalidate path nebo revalidate tag, kde si můžete značkovat vlastně i ty jednotlivé requesty a můžete invalidovat podobně, jak to znáte třeba v nějakých jiných knihovnách, jako React Query a podobně. Tak. Takže už máme výpis a teď bych chtěl tady dodělat přidávání postů. To už jsme vlastně viděli, jednoduchá stránka, která zatím je prázdná. A já si zatím vygeneruji jenom formulář, jo, z mých komponent, kde je dost zajímavý tohleto, kdy já nehandluju de facto ten stav těch formulářových prvků v Reactu, ale řeším to na úrovni toho prohlížeče.
A jakým způsobem pak handluju to odeslání? Ne přes žádný on-submit, ale přes action. Kam já můžu předat právě serverovou akci. Což je akce, která je napsaná přímo na serveru. A jsou tady k tomu ode mě ještě malinký povídačky, kde je potřeba do téhletý funkce dát direktivu use server, nebo případně na začátek souboru, pokud tam máte víc těchto serverových akcí. A samozřejmě slouží pro vykonávání akcí na serveru, pouze na serveru. Hodí se to pro progressive enhancement, to znamená, chcete, aby formuláře fungovaly i bez JavaScriptu. A chcete v tom případě řešit třeba i revalidaci dat, tak se to dělá právě uvnitř těch serverových akcí. Chcete udělat redirect, nebo chcete pracovat s cookie, ale ne číst, protože to můžete dělat i na klientské komponentě, ale na setovat. To můžete udělat jenom v serverové akci. Tak. Takže já tady předám nějakou akci, kterou zatím nemám doimplementovanou. Že já si ji naimplementuju. A trošku to vysvětlím. Takže vidíte, že jsem tady na vršek hodil use server a dovnitř mi bude vstupovat předchozí stav toho formuláře a nějaký form data. A já si z těch form data vytáhnu, z form data si vytáhnu ty jednotlivý formulářové prvky, které jsou tam podle nameu nebo IDčka. A tady do trackage jsem vlastně vložil funkci na přidání postu zase přes ORMko. Jednoduchý. Tak a co je tady zásadní, že pokud je teda, se tam nevyskytla žádná výjimka, je to v pohodě, tak chci revalidovat posty, chci revalidovat admina, v tomhle případě jenom admina, protože tam už posty nemám, jenom admina, čili na úrovni těch dvou persistentních cache, jo? Protože jinak bych to měl zakešovaný a nic by se nestalo, kdybych vlastně přesměroval na ten výpis těch postů. A tady si vracím nějaký stav, nějaký status a nějakou message. V případě chyby já tady zase vracím nějaký error stav a nějakou validační hlášku, jestli něco pokazilo. Ale vidíte, že vlastně v té page jako takový mě to teď zhrve. Protože tam chodí jinak typy v tomhle případě. Protože já jsem měl použít hook, který přišel s Reactem 14, s Nextem 14, který se jmenuje useFromState a useFromStatus. useFromState je vlastně jednoduchý hook, který přijme tu akci, kterou jste viděli před chvilkou, předáte tam nějaký počáteční stav toho formuláře, de facto message a v tomhle případě status, a vyplyne vám to ten aktuální stav a tu form action, kterou máte předat do toho formuláře, na tu action. A tady do toho stavu se mi vlastně ukládá to, co já jsem tady vracel v té akci. Takže vlastně tohleto, tyhle ty objekty vlastně dostanu pomocí toho hooku po té interakci. To je naprosto super. Tím pádem pak můžu zahodit JavaScript a bude mi to fungovat i tak. Ale já tady JavaScript potřebuju, protože vidíte, že abych mohl zavolat tenhle ten hook, tak potřebuji, aby ta komponenta byla klientská. Takže nahoře musí mít use client. Jo, pak tady ještě v use effectu dělám psí kusy, jakože třeba pokud je ten stav OK, tak odpálím notifikační hlášku nahoře, ten alert, a udělám redirect. Ten redirect dělám tady proto, protože tady je next to buga. Pokud použijete try-catch uvnitř těchto serverových akcí a v tom try bloku zavoláte ten redirect, tak next na tom spadne a mají na to založený ticket na GitHubu. Zatím to neopravili, tak chci na to jenom upozornit. Pokud potřebujete tyhle kombinaci udělat ještě pak návratovou hodnotu, to znamená, já bych tady udělal ten redirect z toho nextu někam, tak já se na ten return vlastně vůbec nedostanu. Takže to taky nemůžu použít, takže jsem to musel udělat až v tom use effectu.
Tak a proto, abych mohl tady použít ten hook, ten nějaký můj custom hook use navigation, který vlastně akorát konzumuje můj kontext, tak potřebuju ten layout, který mám nad tím, čili tady ten kontejner obalit notification providerem a notifikační nějakou komponentou, která s tím kontextem pracuje a tam se zobrazují přes ten hook ty moje alerty, které vystřelují přes tu funkci show success nebo show error. Tady je nutno podotknout, že tahle ta komponenta notification provider je klientská. A já jsem předtím říkal, že je i technika, kdy můžete zobrazovat serverové komponenty přes ty klientský a to je přesně tak, že předáte serverové komponenty jako children propu do těch klientských a pořád jsou to pak dál serverové komponenty. Jo, takže to se nebát, když tam mám kontext, který je klientský, tak automaticky neznamená, že veškerý ty children, který tam přijdou z těch pages, jsou pak klientský. Není to tak, jo. To můžete být v klidu. Takže teď, když si vlezu zpátky do té apky, tak vidíte, že už tam mám formulář. Něco přidávám a viděli jste tam tu interakci ještě tady nad tím buttonem, tak ten je právě řešený přes ten druhý hook, který se jmenuje SAPI button, který se jmenuje use from status, který mi vrátí de facto příznak o tom, jestli je pending stav nebo ne, jestli se ten formulář posílá. A na základě toho měním třídu. Jo, taky to musí být potom. Tahle ta komponenta je serverová, ale musí být importovaná do klientské komponenty. To znamená, já submit button používám uvnitř té mojí komponenty v tom formuláři, který vlastně jste viděli tady. A to je submit button, takže tohle je klientská komponenta. A už se blížíme do finále. Teď bych chtěl akorát přidat tu funkcionalitu na to mazání. Tady mám nějaký remove button, který importuju v tom post itemu. Já ho tady mám zakomentovaný. A potřebuji, aby uměl mazat. Takže já tady ten remove button odkomentoval a na on click tam přidávám akci. A tu akci, která je serverová, to znamená server action. A to si můžu klidně napsat do té komponenty někde nahoru a vidíte, že tady dělám ten pattern, že dávám přímo do té funkce tu direktivu use server. A co tady dělám? Jenom mažu zase přes to remko přímo do Monga, volám o vymazání toho postu podle IDčka a zase revaliduju ty jednotlivé cache, respektive ty cache na těch dvou úrovních. Tady zase mi zůstal pozůstatek, protože já jsem zredukoval ten kód. Pak mám ještě extended verzi, která ještě toho obsahuje víc a to vám ukážu potom jenom odkazem. Takže tady pak vkládám remove button a ten samotný remove button má v sobě akorát zatím teď prázdný handler na tu akci, která tam přijde, na tu serverovou akci, která mi přišla propou, takže tady vidíte, že já můžu předat do klientské komponenty serverovou akci přes propu, nebo ji tam dokonce může i naimportovat. Já ji tady předám přes propu, protože na to vážu tady binding přes IDčko. Takže já, když si tady doimplementuju ten zbytek, tak vidíte, že tu chvíli ten handler remove post musí být asynchronní, protože v něm evaituju tu serverovou akci, kam předávám to IDčko, aby se vědělo, jaký post se mi má smazat a v případě úspěchu zase volám přes ten hook vystřelení alertu, jestli se povedlo, případně jestli něco nepovedlo. Takže když si teď vlezu na zpátek, tak vidíte, že už tady mám akci, která maže a mám hotovo. Tak, to jsou tady tyhle ty dva hooky a potom je ještě hook, který se jmenuje Use Optimistic, který akorát zobrazuje Optimistic Updates. Odkaz je přesně v rámci tady té přednášky. Když na to kliknete, až budete mít ty slidy, tak se dostanete do dokumentace. Na to už jsem bohužel neměl prostor. Tak, aby jsme si to shrnuli. Serverové komponenty mohou importovat serverové i klientské komponenty, to je jasný.
ale můžete přidat klientskou komponentu jako children, respektive můžete ji přidat jako prop client komponentu. A klientské komponenty nemůžou importovat serverové komponenty, ale mohou importovat serverové akce a mohou je přijmout jako propy a díky tomu to tak krásně funguje. Kdybyste chtěli pak vidět rozšířenou verzi, tak to vypadá takhle, kdy jsem ještě schopný v rámci téhleté aplikace nejen příspěvek přidat, odebrat, ale můžu ho i editovat a pak ho můžu vidět, jo, tady je navíc edit a tady u usera akorát zobrazím a případně můžu si dát do oblíbených přes serverovou akci, která mi pracuje s cookie a funguje to krásně. Že to, kdyby vás zajímalo, tak určitě rád poskytnu. Tady je QR kód, na který nebude mít čas. A to je ode mě všechno. Zase QR kód na platbu, ne, je to můj LinkedIn, Heureka Devs odkaz na náš blog, na moje X a na můj LinkedIn profil. Tím bych vám chtěl poděkovat za pozornost, můj čas vypršel. Super, moc krát díky, Martine. A stihneme jenom jeden dotaz a nejvíce lajků tady je, proč vůbec používáš Lightframe ve VS Code? Já ho nepoužívám, to bylo jenom kvůli tomu, abyste na to viděli. Jo? Můj defaultní je Dark Plus, jo? Takže je to jenom kvůli tomu, abyste na to líp viděli, protože vím ze zkušenosti, že jak je to osvětlený, že ten tmavý režim je prostě špatný na dálku. A ještě dáme teda jednu, která má taky 5 lajků, a to je, použil bys Next.js i pro aplikace, které jsou schované za přihlašováním? Asi zkráceně tak 30 sekund na odpověď. To znamená, že se renderujou jako na klientovi, že nemusí mít server-side rendering? Určitě použil, protože to můžu stavět klidně SPAčka, a ten Next si s tím poradí. Vlastně vyrenderuje mi ty stránky staticky jako asety, respektive samotný HTML soubory, který přes export bývalý command, teď teda už ne, se dají staticky exportovat a vy si to dáte jako HTML soubory přímo do CDNky a ty JavaScripty k tomu budou ty klientský bundly, které budou fungovat. Takže jo, určitě. Super, moc krát díky, Martine. Poprosím potlesk. Děkuji.